jsi šikulka, honem. Ty jsi šikovnej. Honem, běž za tátou. Ty jsi šikovnej. Ty vole, ty lezeš. Máťo, pojď. No jo, ale takhle hodně ji neudělal nikdy. Honem, pojď. Pojď. Máťo, pojď. Pojď, máma se tomu zase diví, pojď. Pojď sem, honem, no pojď honem. No ty jsi šikovný. Pojď. Ty jsi takový, musíš nožičky, honem. Máťa leze, pojď. Honem, ty jsi šikovný, honem. Pojď sem. Pojď. Kde je táta? Honem.